Švejk se odehrává na počátku první světové války, ale situace, kterými prochází, jsou věčné. Ten film, to už je prahistorie, ten film se začal točit v roce 1955 na Barrandově v Šestce. Se to točilo, no byla to tam veselá parta, to byla takový začátek celého toho filmu. No byla tam veselá společnost, Milda Kopecký, Jiřínka Štajmarová, jo, Stelinka Zázorková a ta na mě rajtovala, víte. A to už tehdy nebyla muší váha Stelinka, už byla trošku jako chtitel, takže měl jsem toho plný zuby. No na začátek toho natáčení jsme dostali každý skleničku šampáně, aby jsme se trošku dostali do té atmosféry. No bylo to skutečně veselý natáčení. A režíroval to pan Karel Steklý, jestli to byl takový jako nerudný dědek, málo kdy se usmíval, všechno řešil takovým, dobře, no, vemte to ještě jednou, dobře, balíme a takhle. To byl Karel Steklý. Pojďte se mnou na chodbu, já vám tam něco povím. Fantastickou masku měl Franta Filipovský. Za tu masku Brečnajdra by měli barandovští maskéři dostat Oscara. Pač to bylo světový, jak v té hospodě, jak tam vyslýchal to, jak tam špízoval to Švejka. Pak tam byl výborný Pepik Hlinomaz jako hospodský palívec. Jak když vždycky, když hlásí, že v televize bude reprizovat Švejka, tak to si nenechám ujít a vždycky se na to dívám. A vždycky mám na to takovou nostalgickou, krásnou vzpomínku, protože těch mrtvol je už tam strašně moc. Na začátek války nebyla společnost v Čechách absolutně připravena. Od roku 1866 prožívala dlouhé období míru, nepočítáme-li krátké tažení do Bosny. Propaganda zdůrazňovala charakter vlády Františka Josefa I. jako vladaře míru. A do toho najednou přichází válka. Druhý šok následoval krátce po začátku válečných operací. Všichni si představovali válku jako válku 19. století. To znamená rychlé polní tažení, generální bitva, ta rozhodne a po ní bude podepsán mír. Válka se ale brzy změnila v zákopovou a nikdo netušil, že se protáhne na celé 4 roky. No ono vám to bylo hrozný. Mně to na jednu stranu bylo dost protivné. Víte, přece jenom tam sedět na mužským a teď chtěl ještě ode mě, abych kouzila a pila a tak dále. Tak já jsem se postavila proti. Pokud se týká filmu Dobrý voják Švejk, tak já osobně si myslím, že je to nejlepší filmová adaptace z těch, které vznikly, včetně té němé ještě. A když jsem s panem režisérem o tom mluvil, tak říkal, že tomu předcházelo takové na vedení filmu dosti váhání, protože ta kniha je mnohdy čtena nejen pro její, abych tak řekl, literární kvality, ale třeba jenom, že soustace tam vyskytují vulgarizmy, které v jiných knihách třeba nejsou a tak, čili se váhalo, zdali je vhodné vůbec teda tu adaptaci podniknout. No, takže pan režisér chodil horem dolem, hovořil a částečně podle mého soudu pomohlo i ten obrovský úspěch Sirény, čímž teda získal velikou váhu i jako tvůrce, jako člověk. No, takže posléze tedy bylo schváleno, že se to může natočit. Pan režisér si napsal scénář. Já myslím, že se toho zhostil skvěle a že ten film do dneška má svoji velikou působivost. Pamatujte si, že nepřítel používá zákeřných zbraní. V opuštěných městech zakládá vykřičené domy a dává do nich tedy personál pohlavně nakažený, aby způsobil ztráty v naší armádě. Já mám takovej pocit, že toho Švejka ženský moc nežerou. Já se teda přiznám, já jsem ho četl asi, já nevím, 3x, ale ne za stolikrát, abych to znal na paměť. Ale působí, to bude možná znít divně, ale jako smutná knížka, strašně smutná. Přestože to je plný humoru a přestože při čtení jsem se smál. Ale je ten výsledný dojem je, že to je strašně smutný pohled na
lidský osudy, na lidskou blbost, jo, ve který podléhají, které podléhají ty různý figurky těch, no, smutná knížka. To je obraz tehdejšího Rakouska-Uherska, tehdejšího poměru právě k té armádě, která později, že, a víme taky, kterou velmocí byla povýšena jako na něco nedotknutelného a vzor toho, jak se má člověk chovat k vlasti, tak tady bylo naprosto jasně vidět, jak to vlastně už se chýlí ke konci, ta monarchie rakousko-uherská, v jakých rukách se to nalézá.